Já děkuji za slovo a možnost tady něco z ekonomického hlediska říct k tématu konzumerismu. Já plně navážu. Mám tu několik základních tezí a potom určité možnosti budoucího vývoje, které se samozřejmě týkají primárně Západu a tedy těch nejvyspělejších zemí. Když hovoříme o konzumerismu, tak nutně narazíme na velký problém nerovnovah v mnoha různých podobách. Řada z nich už byla zmíněna, takže spíše stručně shrnu. Jsou to nerovnováhy materiálních potřeb a možností naší planety, to znamená omezenosti zdrojů, ke kterým ale jenom málo ekonomů přihlíží a většinou jsou v analýzách poměrně často ignorovány. Je to rozpor mezi výrobou a spotřebou, a to jak z hlediska množství, tak samozřejmě z hlediska geografického rozmístění, nebo chcete-li mezi poptávkou a nabídkou v tom globálním měřítku, tomu se dostanu hned za chvilku. A je to samozřejmě obrovský nárůst nerovností, které jsou logickým vyústěním toho neoliberálního kapitalismu, to znamená časově se dostávám od 70. let dál, a mají svou dimenzi jak mezi státy, tak uvnitř jednotlivých zemí. Když se chceme podívat na to, jak v současné době vypadá konzumní společnost, tak si musíme říct, k jakým základním změnám došlo právě ve světové výrobě a ve světové spotřebě. Protože to 50. a 60. léta přeci jen ještě z velké části v těch západních zemích jsou charakterizována poměrně značnou shodou mezi výrobou a spotřebou uvnitř jednotlivých zemí. Samozřejmě ne 100%, nebyly to žádné uzavřené ekonomiky, ale poměrně značnou. Tohle se od 70. let dynamicky mění a s tím se mění celá povaha mezinárodní, dneska už můžeme skutečně říct, globální dělby práce. To znamená, dneska se jednak dostáváme do situace, kdy tu globální výrobu řídí nadnárodní firmy, jejichž síla je velmi značně koncentrována. To znamená, ten trh při většině výrob má velmi silný oligopolní charakter. To je jedna zásadní věc. Druhá je, že se mění specializace v rámci zemí. Tam, kde dříve země byly orientovány poměrně široce na výrobu určitých statků, nebo dokonce usilovaly o národohospodářskou univerzalitu, můžeme ji hodnotit pozitivně i negativně samozřejmě, jako třeba Československo před rokem 89, tak se nyní dostáváme do situace, kdy řada zemí se specializuje na určitý druh výrobní operace. To znamená, že zaujímá své místo v tom globálním řetězci, nikoli v tím, že vyrábí až do konce určitý statek, to je spíše netypické, ale že provádí určitý typ operace s nějakou přidanou hodnotou, s nějak málo či více kvalifikovanou pracovní silou. Další zásadní změnou těch 70. let je to, že pod tlakem strukturálních krizí a dokončení poválečné obnovy, tohle je ten zásadní moment, znamená dokončení nasycenosti těch ekonomik, tak vznikají právě tyto nadnárodní firmy, aby hledaly nová obytiště, ale hlavně, aby i pomocí nových technologií, které mají k dispozici, hledali levnější možnosti výroby. To znamená, startuje v plné míře to, co pociťujeme dnes a denně, ten takzvaný závod ke dnu, kdy hledám levnější možnosti výroby z hlediska pracovních nákladů, samozřejmě vedlejších sociálních, ekologických, o daňovém dumpingu ani nemluvě. A tím se mi samozřejmě rozšiřují ty nůžky nerovnosti v tom globálním měřítku a hlavně se mi velmi odlišuje spotřeba a výroba. Ty podmínky, které jsou aplikovány v těch zemích rozvojových nebo rozvíjejících se, nejčastěji se hovoří o té oblasti, řekněme, jihovýchodní Asie, která dneska koncentruje v sobě velkou část světové výrobní kapacity,
tak to se těm západním zemím nutně vrací jako bumerang. To znamená, zhoršené sociální standardy tam se do toho západu vrací, ne? Že se jim uniká, protože to tlačí samozřejmě jak na právo odborů, tak na mzdy a vede to často i ke ztrátě celých odvětví, typicky vlastně dnes deindustrializované Spojené státy. Spolu s tím se ve řadě vyspělých zemí velmi rychle zvyšuje nerovnost, která samozřejmě ten problém konzumu, nebo chcete-li spotřeby, dále do značné míry komplikuje, protože v rukou několika nejbohatších se koncentrují obrovské majetky, které nemohou být ze své podstaty smysluplně spotřebovávány. Zatímco spotřeba většiny populace se drží nad vodou pomocí jednoho nástroje, který kapitalismus používá velmi často, je to jaksi jeho druhé já, ta dluh. Pomocí dluhu, což samozřejmě nemůže fungovat do nekonečna, se to velmi jednoznačně projevilo v té současné systémové krizi. S tím souvisí, s tou nasyceností ekonomiky na straně jedné a s velkou nerovností, která se nutně ukazuje a podrývá tu kupní sílu, tak se objevují ještě další rysy. Povaha zboží. Zboží je dnes koncentrováno na to, aby bylo rychloobrátkové, změny trendů, změny módy, to znamená neustále chrlit nové, aby tady byla ta spotřeba jaksi uměle nakopávána, velkorysé podmínky pro uplatňování zadlužení v Spojených státech, je velmi snadné a nejenom tam kreditní karty získat, že, spotřební úvěry a tak dále. A samozřejmě už se o tom hovoří i delší dobu, to zboží je děláno často skutečně tak, aby vydrželo nějakou tu záruční lhůtu nebo nějakou minimální dobu a potom se prostě rozbilo. Ta oprava je dneska natolik drahá, že jste nuceni koupit novou věc. Jo? Tohle všechno jsou jakoby mechanismy toho, jak udržovat ten konzum stále v chodu, což naráží minimálně na ten limit té kupní síly a samozřejmě v dalším časovém horizontu také na ten limit z hlediska zdrojů. Má to i své dopady v té, řekněme, marketingové rovině nebo marketingově sociální, psychologické. Pryč jsou ty doby, kdy se lidé identifikovali se svou prací. Dneska ta identifikace probíhá spíše po té rovině spotřebitel značka. Ve smyslu, řekni mi, co nosíš na sobě, jaký nosíš tenisky a co jíš a já ti řeknu, kdo jsi. To znamená, ta identifikace, to vnitřní já, kdo jsem, už není přes povolání, které se velmi často, velmi rychle mění, ale naopak přes tu spotřebu, protože spotřeba dodává identifikaci. Tady značnou roli právě hraje marketing a role značky. Když bych to shrnula do jedné takové hlavní teze, my jsme se ocitli v systému, který spotřebovává proto, aby se mohlo vyrábět. Tady přesně obráceně, než by jaksi asi logicky uvažovali. Ta spotřeba, přestože je z dlouhodobého hlediska naprosto iracionální, uchovává ten systém v chodu. Protože jinak už by se musel nutně zhroutit a je naprosto iracionální v tom, že ty nerovnosti dále vytváří a prohlubuje. Už jsem zmiňovala tu nerovnost v kupní síle. Jo? Tady krásně vidíte, jak to přesouvání výroby omezuje kupní sílu v těch jakoby bohatých západních zemích, ale zároveň je nutí, aby konzumovali to levné zboží. Kupovali. A pokud to je příliš drahé, tak je zase další tlak, jo, tak je pořád dokola. Nicméně si musíme uvědomit, že to, co se nám zjeví z hlediska toho celého systému jako naprosto iracionální, což je, tak je z hlediska jedné firmy, jednoho aktéra, velmi logické a de facto ani nemůže jinak, pokud v tom systému chce fungovat. Je tedy dobře vidět, že ten současný neoliberální kapitalismus není schopen zachytit to, že individuální racionalita vyústňuje v kolektivní racionalitu, možná by
profesor Bělohradský řekl kolektivní šílenství. A samozřejmě ten dluh je něco, co prodlužuje tomu systému fungování. A to nejenom dluh ve smyslu spotřebitelských úvěrů, ale samozřejmě i dluh, jak tady bylo naznačeno, vůči životnímu prostředí. Že čerpáme víc, než do té přírody vracíme. Ten dluh má mnoho podob a ne nutně všechny by měly být chápány striktně finančně. Jaké jsou ty brzdy, co bude působit proti téhle té tendenci? No? Takže tady máme ten iracionální systém, který do značné míry používá toho spotřebitele. A samozřejmě nezapomeňme, že v řadě zemí se setkáme i s tím fenoménem hedonismu. To znamená i s určitými, řekněme, psychologickými patologiemi, kdy vlastně v řadě zemí, napadá mě Jižní Korea, napadá mě Velká Británie, samozřejmě Spojené státy jsou případ par excellence, kde se lidé zadlužují kvůli věcem, které naprosto nepotřebují, protože mají pocit, že pokud je nebudou mít, tak žili promarněný život. Ano? Ta věc jim dodává na důležitosti, dává jim identitu a dává jim třeba úctu okolí. No? Že to je taky velice důležitý fenomén, který bychom při úvahách o jakékoliv změně neměli podceňovat. A teď ty faktory proti. Ten základní přirozený faktor je samozřejmě to, že máme jednu planetu s omezenými zdroji. Znovu opakuju, že tohleto v klasické ekonomii moc nenajdete. Tam se prostě říká, že to všechno jakoby vyřeší tím, že cena těch zdrojů půjde velmi silně nahoru a tím pádem poptávka půjde dolů. Otázka je, jak by to vypadalo v případě takových zdrojů, jako je třeba voda. Jakoby ty úvahy až zase nesahají. Tak. Druhý faktor je demografie. To je velice významný faktor, nejenom, že většina populace se bude koncentrovat, ta dynamika přírůstku v těch méně vyspělých rozvojových zemích, ale my se také musíme dívat, co se bude dít v těch zemích západu. A země západu nám stárnou a řada z nich dokonce i vymírá. Tady se dá očekávat, že se bude pravděpodobně dít něco podobného jako v Japonsku, protože Japonsko je do značné míry takový předvoj toho, co čeká Západ, protože Japonsko si prošlo velkou krizí už na konci 80. let, do dneška se z ní nedostalo. A myslím, že japonský případ, který není v České republice příliš znám, je potřeba podrobněji sledovat. A tam tedy ta rychle stárnoucí populace zažívá samozřejmě nikoliv poptávku po materiálních stacích, ale po službách, po vztazích, především sociálního charakteru. Tedy po charakteru takovém, který většinou ze své podstaty inkluzivity nemůže být nabízen soukromým sektorem, ale veřejným sektorem. Což samozřejmě otvírá nové možnosti pro stát, případně jiné jednotky a jiné ty spotřeby. Ono už dneska, když ekonomicky hovoříme o spotřebě, velmi často se chybně bere pouze spotřeba domácností. Ta je enormně vysoká ve Spojených státech, tam jsme na nějakých 70% HDP, to je skutečně hodně, u nás to je něco přes 50, u nás to je asi velmi málo ve srovnání s vyspělými zeměmi. Ale musíme si uvědomit, že právě třeba ty skandinávské země, které často slouží za vzor v tom našem prostředí, nemají zas tak vysokou tu spotřebu individuální, ale mají vyšší spotřebu kolektivní. To znamená, že čerpají více ty veřejné statky, které poskytuje stát. A ty samozřejmě velmi často mají tu nehmotnou, nikoliv materiální podobu, ale to potom klade o zásadní otázky na velikost státu, fungování státu, výběr daní a další. No a konečně, naprosto zásadní pro změnu jakéhokoliv systému je otázka technologií. Technologie jsou to, co určuje, jakým způsobem se ten systém bude měnit. Je velmi obtížné jim říct, která bude ta technologie, která změní celkový systém, ale vždycky to funguje tak, že se mění struktura výroby i spotřeby. Já bych tady v této souvislosti upozornila třeba na fenomén 3D tiskáren, které byť třeba zpočátku v nějaké omezenější míře mohou zásadním způsobem decentralizovat výrobu i spotřebu a mohly by
změnit a narušit tu současnou globální dělbu práce i s tím doprovodným efektem závodu ke dnu. Ale ten ekologický limit, to, že máme jenom jednu zemi, ten samozřejmě přetrvává. To tímhle tím způsobem by řešeno, pozovka není, je to jiný systém, byl by to jiný systém výroby, ale otázka samozřejmě je s jakou ekologickou náročností. Ale tady zase vidím ten trend té stárnoucí západní společnosti, kde je možnost, že se budou měnit ty potřeby těch lidí, když jejich úvaha asi nebude úplně to, co by tím systémem pohnulo. Co tedy podle mého názoru levice potřebuje? V první řadě uvědomění si, do jaké míry ten systém je iracionální. A to znamená vnímat to, že individuální racionalita má často kolektivně šílené dopady, to je první věc. A druhá samozřejmě je vnímat technologické změny. To znamená, jaké technologie se nabízejí, s jakými ekologickými náklady a k jakým změnám, v tomto případě by to asi byla ta uvedená decentralizace, by tato kombinace mohla vést, protože pokud levice nepochopí dynamiku vývoje, ale prostě nemůže být lídrem, protože lídr je vždycky ten, kdo chápe to, co se děje, a schopen určovat další kroky. A pokud jenom pasivně reaguje ten ex post, tak jste samozřejmě vždycky v nevýhodě.